hele, Tomas hraje. No, musím říct. O, to je hustý. Je to dost stylový. 5, 4, 3, 2, 1. A jdem na to! Wow. Competitive CFku. Dají se potom ty klasy i měnit, nebo takhle si to zvolíš ze začátku a pak už máš smůlu? Není to limitovaný. To je dobře, protože kdybych si náhodou... Co to je? Můžeš si brát podle toho, co potřebuješ. No a proč tady já mám teďko na ruce červená modrá? Co to znamená, nevíš? Já netuším. Problém je, že tady tu mapu hraju poprvé. To nevadí, každopádně, já jsem scout a já bych měl zabírat body co nejrychleji, to bude možný, že ano? Jop. Ježiš, ale oni jsou všichni scouti. Ono, podle mě to není špatná, ale strategie tohle. Uvidíme, jednou jsem dostal, ale problém je, že teďka mám... chcípnul medic, který ho docela jako potřebuju. Tady mají heavyho? Ježiš, oni mají fakt heavyho. Jop. Já umřu! Tak podle toho, že jo, číst jejich taktiky a bojovat proti jejím taktikám. To vypadá, že ale oni už něco z toho umějí. Že nehrajou to asi poprvý. Tak jo, jelikož jsou rozdělený ranky, tak můžeš hrát proti nejlepším hráčům na světě nebo proti těm nejhorším. No, mně se hlavně zdá, že rozhodně to nehrajou poprvý tohleto. Protože, straš. Jak my na tom jsme? Spy, soldier, dva medikové, dva soldier. Ježíš Maria, my máme hrozný loadout. Ty dva medikové jsou průser, no. No dva medikové jak a jeden spy a dva soldieri, tyjo, to je... A k tomu jeden scout ještě. Je to capture the point? Tak já bych si vral... No podívej, už nám zabírají ty body. I don't think two medics are the best idea ever. A ta sentrina tady je taky... No ty vole! My dostaneme takový... Protože my nepotřebujeme dva mediky, je to 6v6, my potřebujeme vraždit, ne léčit. No, koukej na to, ten heavy jim tam taky dělá hodně. Víš co, já si vezmu heavyho. Máme taky už, máme jednoho, nedávej máme si jednoho, tak já si nechám skauta, já si nechám skauta. To je dobrý. Oh! Jak seš na tom? Bože, mrtvej. Jsme na tom hodně bídně. Tyve, ta sračka tady zas postavila sentrinu a tady už mají heavyho. Ale už, bože, ale už ne, máme jenom jednoho medika, hele. Už máme jenom jednoho medika. No jo, ale my máme problém. Ty to nechá... No tak to je... Ježiši. To je špatný. Jo, tam byl problém v tom, že prostě oni měli ten dobrý začátek, no. My jsme měli prostě toho, ty dva mediky a to nám uškodilo. No právě. Let's take some scouts, guys. We need to win and capture some points. Yeah. Jako hele, oficiální sestava jsou dva scouti, dva soldieri, demoman a medic. Tak ale kašli na oficiální sestavu, tohle je capture já the point, vím, to nám ale vůbec to je uvěřený, to funguje, to se ví, že to funguje. No ale proč teď máme dva inženýry? To neřeč, no protože viděl, jak jsme dostali na prdel, tak ti brání no jo, ten poslední bod. Ale no to sice je hezký, že by to bránil, ale my nepotřebujeme, aby ho bránili, my potřebujeme takový... Nebo my už tady jdeme zabírat s kamarádem demomanem. Jo, ale když my nejsme červený. O, zabíraj obě strany. To je jako přetahování, to je jako lano, tohle. Jo, dobře, takže teďkon tady válčíme, jo, říkáš. Yep. Ale jich je tam pět, bohužel. No tak nás, by tam taky mělo být. Ježíš, co tady dělá soldier už? No a tady ten scout má medika, no to je váj, tohleto. Hele, hrajeme hej, to poprvé, pojď mu zabít medika. To poprvé, člověče, pamatuj na to. Ale on mi mají ještě úžasného inženýra, že ví přesně kam postavit tu blbou sentrinu. Problém je, že nemáme blbýho medika, teďka. Měli jsme dva, nemáme ani jednoho člověče. No místo toho si vzali ty dva medici, právě dva inženýry. Já mám asistenta. Co seš ty vůbec? Soldier! Pořád soldier, nice! To je moje nejlepší ježíš klasa. Maria, ježíš Maria, hej, oni mají snipera, to není moc dobrá věc. No, sundal jsem medika. Je tam za rohem lékárna, Tomíku. Jo, to je hezký, ale já jsem mrtvý. Kurva! Já jsem jim zabil snipera a umřel jsem. Neumírej! Ještě máš tolik pro co žít! Mně je strašně líto, ale... je to špatný. Mají aspoň jednoho heavyho, mají aspoň ale... jednoho scoutíka. No, jako, každopádně, je to trošičku vyrovnanější. Nechceš malinko, nějakýho... Malinko. Nechceš... Kde seš, prosím tě? Já běžím na bot! Já jsem se teďka respawnul, já mám blbou potušku na mě, že jim mám moc malou. Já nestíhám raket jumpovat, Tomíku, je to bída. V pohodě, dobrý, hele, já totiž jsem jenom zkoumal, kde seš, víš, a zjistil jsem, že on tady je něco jako, když seš dostatečně blízko, jak mě mohl zabít na jednu ránu. Máme skurvenýho inženýra v základě. To nevadí. Chtěl jsem říct... Ježišmarja, kdybys ho viděl, co tam dělal. Tomíku, proč... jdou nám na point! No já vím, ale... Soldier, medic a sniper! Proč? Já nevím! Ono tady, když seš na spawnu přímo, tak ono ti to ukazuje, kde jsou ty tvoji kamarádi z týmu. A všichni naši kamarádi jsou mrtví. Už nám to zabíraj.
Ale já je nezabiju, protože oni mají medika. No ty do lol. Já dostanu hlavu. Jseš poslední, musíš přidat, chlape. Víš co, já na všechno kašlu, scouti se mi vůbec nehoděj, vezmu si soldiera. A ten je dobrý. Vezmu si soldiera, však to říkám. A proč, ale čemu, už jdou na poslední point, jo. Čemu nám je ale spy, mi řekni. Bože! Vždyť mu něho zavedou dřív, než se s tím vyspornou. První zápas, prohra, 0-2. Tak GG, guys. Ach bože. Je, ono se dá kreslit, to je hustý. Yep. Takže všichni budou kreslit čuráky. Já už jsem jednoho slavního nakreslil. To jsem moc rád. GG, guys, GG. Bože. Znova. Ach, tohle, jo, nejde, Tome, ještě tohle nejde. Tohle nejde. Tohle si nemůžeme dovolit, prosím tě, takovýhle fiasko. To bylo špatný. To byla bída. To bylo hrozně špatný. Ale líbí se mi, jak to jsou krátký zápasy. No, krátký ono. Ticho, jo? To, že byl ten náš krátkej, neznamená, že... Pšš.